A zkusím se to taky. No, ale zničá jen kanady, vole. Necháme to najít. Duší. Já bych ještě rád dojel domů a zítra do pikárstva. Vždyť dojedeš. Pičo, takovou fotku už jimi neuvidíš. Honzku, fakt nebo tě, pičo, píšu tou holkou do zakrku. Jedem. Jedem, Aleš. Ne, vole, zám ho, vole. Zám ho, čuráka, vole. Ten fotograf, vole, je to tok, jo. Ivča, jo, ahoj. Čau. Jo, ne, tak ne, tohle ne, nebude zveřejnovat. Jaký problém, tady? Miláčku můj, a jak jede? On snad jede. On jede. A teď hodí rybu, jo? Zatoč ty vole, doleva. A čum, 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 čum. A ryba. Ne, Dušíka, ne, to si dávám, není moje boty, vole. Potila Romana, tam je tvůj. Hej, bakléry, auto, hoď ho na stranu, kdyby jeli. Ne, já jdu sám, vole, pozor, vole. Ty si pojď do policajky, tak mlej pasta, že jde na ližní dalekej. Nelez do toho sněhu. Nelez do toho sněhu. Ty jsi šeská. A vole, já kam asi lezu, piču, na asfalt. Pičo, vole. Není moje boty, vole. Není moje boty. No. Ten je jak, vole, odsrpuj to sám, vole. Vítáhni. Děcka, svobodný člověk, vole. A víte, jak vypadá svobodný člověk? Dej se hůlky. Ty jsi taky, vole. A pojď, že jsi mě rozvalo. Tak, kuk. Rozváž, buky. No, teď tam, teď to není nic vidět, vole.